Dobrý den. Opětovně vás vítám na Noci vědců na Ostravské univerzitě. Tentokrát je tu se mnou pan doktor Karel Hlaváček a my se spolu budeme bavit o robotech, Karlu Čapkovi a podobně. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Když se řekne slovo robot, kolik významů se vám vybaví? No, tak určitě víc. Minimálně 2, ale teďka, když se na to ptáte, tak by se mi vybavily asi 3. Jeden z toho je, že robot je prostě robot, tak to víme všichni, že robot na průmyslové lince někde obsluhuje něco, že jo. Ale pak je tam druhý význam, že, který mně přijde zajímavější, a to je robot vlastně v tom smyslu, že člověk může přebírat nějaké aspekty, nějaké vlastnosti robota, může se stávat nějakým způsobem robotický, no a to je vlastně ten druhý význam, no a mně se tady ještě zdá, že v rámci tohoto druhého významu bychom se mohli dostat zase ještě ke dvěma různým významům, proto jsem mluvil o třech významech. A sice, že člověk se může stávat robotem jaksi v nějakém světě, ve kterém se tak stává vlastně nějakým způsobem fyzicky. Ale právě, že jo, teďka, jak spolu takhle mluvíme přes tu obrazovku, tak tam se vyskytují robotizující elementy vlastně virtuální, že jo? Takže tam můžeme rozdělit ten fyzický svět a ten virtuální svět. A v každém z nich bychom našli nějaké momenty, které můžeme označit za robotické, robotizující pro člověka. Nakolik se podle vás naplňuje vize Karla Čapka? Tak to jste na mě vystřelil složitou otázku. Já si myslím, že ta vize Karla Čapka přece jenom, on to psal někdy před 100 lety, že jo, tak to patří přece jenom už do trošku jiného světa, do toho světa, do toho pevného, do toho vnějšího, do toho ve kterém doopravdy, že jo, ten problém, který on jako vizionář nějakým způsobem chtěl uchopit, tak to byli ti roboti fyzičtí, jo. A to přece jenom v dnešní době se maličko začalo přesouvat, jo, to vidíme vlastně v novějších výtvorech umění, jo, pokud můžeme film označit za umění, asi můžeme, když vezmeme takovou klasiku jako Matrix, jo, tak tam vidíme, že pořád tam ještě vystupují ty klasičtí roboti v tom Čapkově smyslu. Ale současně se ukazuje, jako kdyby to jádro problému už ten film definoval nějak jinak. A my jsme se posouvali od té války se stroji, která v tom filmu pořád ještě je, a zdá se na začátku, jako kdyby zaujímala, jako kdyby to bylo centrální problém, tak se to posouvá někam jinam. A sice k tomu agentu Smithovi, že jo, což je počítačový program. Jo, a ten počítačový program nakonec se stává tak mocným, že i ty stroje vlastně proti němu nakonec jsou bezmocné. Jo. Takže vlastně ten vývoj nějakým způsobem si myslím, že Karel Čapek ještě vidět nemohl. Ale rozhodně to jeho vlastně proroctví, nebo jak to můžeme, nebo varování, nebo vizionářství, tak nějakým způsobem zůstává aktuální i dnes, to rozhodně, jo, jakkoliv ten posun nastává. Já jsem od vás dostal moc hezkou prezentaci, ve který je obsažen takový dotaz, podnět k přemýšlení, jestli se my dostáváme do nějakého područí strojů, anebo se naopak člověk stává strojem. Je tam takováhle dichotomie. Co je podle vás to větší riziko současnosti? Tahle dichotomie si myslím, že je úplně základní, protože my, když se na to podíváme z dnešního úhlu pohledu, tak jak tomu běžně rozumíme, a to konec konců, já jsem sociolog, tak sociologie v tomhle tom bude na prvních místech, že jo, tak uvidíme jako takový problém jako robotizace, že jo, tak pracovní trh, že jo, tak hrozí, že lidé budou vytlačeni roboty ze svých pracovních pozic, a tohle je ta první rovina toho varování, a to v tom Čapkovi už nacházíme, jo, že tam skutečně, že jo, je popisovaný to, že vyrábějí se roboti a díky tomu není možné, aby lidi nacházeli pracovní místa. Ale a potom, že jo, dochází k nějakým velkým problémům jako vzpoury, a teďka se nasadí ty roboti proti té vzpouře jako vojáci. Tak to je něco, co Karel Čapek taky už anticipoval, ale pro mě je zajímavější
vlastně ta druhá varianta, která je pro nás možná trošku cizejší, nejsme zvyklí se na to takhle dívat, ale že robot je metafora, no. A metafory nesou víc významů, dva významy typicky, jeden doslovný a jeden přenesený. A ten přenesený význam, tady v tomhle smyslu by bylo to lidství, které se stává robotem. Jo. Takže ta druhá varianta, nevím, která je aktuálnější, jo, jak jste se ptal, ale která je pro nás zajímavější, tak si myslím, že to je tahle druhá, ta přenesená, ta metaforická. Protože my nejsme zvyklí uvažovat metaforicky a tak prostě uvažujeme takovým jako jednosměrným způsobem a ten si myslím, že je dobré jako narušit a právě se podívat na to, jestli se náhodou nestáváme roboty, tak to je prostě pěkná metafora, pěkný nějaký nosný motiv. O co je podle vás takový člověk ochuzen? Ten, který se stává tím robotizovaným člověkem, tím strojem. Tak, že jo, tady bychom mohli zabrousit k tomu, co to ten robot vlastně znamená, že jo, robot je odvozený od slova robota. To všichni známe, že jo, robota jako dřina, lopota, tvrdá práce. No a robot teda znamená vlastně automatizovaný pracovník, že jo? To znamená někdo, kdo co nejefektivněji plní pracovní úkoly. Jo? A to je tedy vlastně současně celkem jeho osobnosti. Jo? Je ta osobnost vlastně ničím tohleto určení nepřekonává, protože každý překonání tohoto rámce by znamenalo neefektivitu. Jo? Že když si představíme, dejme tomu robota, který cítí, jo? To je něco, co jsme mnohokrát viděli v různých filmech, že tak roboti právě necítí. Že? Proč necítí? Protože k čemu potřebuje proto, aby vykonal práci cítit? No k ničemu. Že jo? Nebo proč by potřeboval umět, dejme tomu, rozvažovat eticky a morálně konat, jo? Konat s nějakým morálním ohledem. Jo? Zase, že jo? Naopak, to by mohlo uškodit, že jo? Pokud náhodou ta jeho práce, což se samozřejmě může stát, a typicky i u toho Karla Čapka se to stává, že robot dostane práci, která je morálně sporná, že on vlastně nesmí být schopen morálně posuzovat. Jo. Tady tohleto si myslím, že jsou vlastně základní dvě linie, co člověk ztrácí. Ztrácí prakticky teda, nebo co robot ztrácí. Jo. Ztrácí prakticky všechno kromě schopnosti pracovat. Že? To je ten základ, který je potřeba si uvědomit. Já bych teď možná trochu odbočil a zeptal bych se vás na váš subjektivní názor na tuhle věc, jestli si nemyslíte, že by to mohlo souviset s nějakým strachem ze svobody. Že by pro lidskoho mohlo být jednodušší stát se tím strojem a mít nad sebou nadřízeného, který říká, tohle uděláš, takhle to uděláš, tak dlouho to bude trvat. Že to člověka zbavuje té možnosti volby. Že ho vlastně uklidňuje být v těch mantinelech. Určitě, tak to je vlastně i, že jo, v sociologii nosný motiv existuje vyloženě kniha Strach ze svobody od Ericha Froma, která tematizuje přesně ten problém. Tam vlastně druhá světová válka jako taková podle Froma vzniká právě díky tomu, že ten německý národ se bojí svobody, nebo bál se v té době svobody. Jo. A ano, je to vlastně tedy něco, že ta vaše otázka v tu chvíli směřuje vlastně trošku k tomu, jestli lidství jako takové v sobě obsahuje něco, co vychází vstříc tomu robotismu. A ano, ta odpověď asi musí znít, že ano, jo, protože skutečně jakoby skovat se pod křídle někoho mocného, to samozřejmě člověka vždycky nějakým způsobem přitahovalo. Ale současně se mi zdá, že je tady i věc, která nejde jakoby svádět na to lidství obecně, ale že ten robotismus, nebo to je přece něco bytostně moderního, jo? Že já nevím, středověk neznal přece roboty a metafora robota se nezrodila ve středověku, ale zrodila se v určitých společenských podmínkách, a to v moderních podmínkách. Jo? To znamená, že je tam nejenom to, že by lidství samo mělo k tomu nějaký skluz, ale ten skluz možná získává právě v určitou dobu, že jo? A to je právě, že jo, ta doba, ve které Čapek na to upozorňoval, že jo? To máme nějaký 1920 cca,
pokud se nemýlím. Takže v tu dobu to zřejmě začalo být velmi aktuální. A nemohlo by to, teď možná do toho vnáším hrozně moc toho pesimismu a skepticismu, ale není to teď právě skrze tu radikální robotizaci ještě aktuálnější a víc nahánějící strach? Jo, že jsou podle mě proto podmínky pro tu takřka úplnou robotizaci člověka. No, tady si myslím, že přece jenom v tuhle tu chvíli je potřeba rozlišovat vlastně mezi tím vnějším robotem a tím vnitřním robotem. Jo? Že vlastně nějakým způsobem přicházejí ti vnější roboti, a dejme tomu v Amazonu za chvíli budou pracovat úplně robotizovaně, nebudou už potřebovat lidi a tak dále a teďka o tom se všude mluví, že to všichni známe tu problematiku, tak to je pořád přece jenom trošku něco jiného, jo? Že to, o čem je ta řeč, je skutečně tenhle ten vnitřní moment v člověku, kdy nějakým způsobem za určitých podmínek je možné teda tomu člověku vzbudit tu touhu, nebo touhu, možná, že to je špatně řečeno, nějakým způsobem ho okleštit nebo oklestit tak, že ztratí nějakou část svého lidství. A to může být skutečně jakoby problematika odlišná od toho, jestli v té realitě máme fyzické roboty, anebo nemáme. A jak podle vás ta současná robotizace vychází z potřeby mít co nejvíc? Mít možná víc, než potřebujeme. To si myslím, že je jeden ze zásadních momentů, protože to si myslím, že souvisí vlastně s tržní ekonomikou jako celkem. Jo? Že totiž tržní ekonomika se vyznačuje imperativem zisku. Že jo? Ten imperativ zisku to není nic, co by lidské společnosti uznávaly odedávna, nebo nějaké lidské sobectví je samozřejmě, to je věčná věc, jo? Ale skutečně institucionalizovaný imperativ zisku a to, že existují instituce typu firma, která je definovaná právně jako instituce, která má docilovat zisku, tak to je moderní jev, novodobý jev a třeba ve středověku nic takového neznali. Že? Tam ta výroba nesměřovala k maximalizaci a zisk nesměřoval k maximalizaci. No a jakmile máme společensky utvořenou instituci nebo institucionální komplex tak výrazný, jako je tržní ekonomika, která vlastně ospravedlňuje tu touhu získat maximum nebo vyzískat maximum, tak jsme v situaci, kdy jednotliví lidi jsou integrovaní do společnosti, která je tohleto učí. To je zásadní rozdíl právě třeba, já se nechci samozřejmě vracet do středověku, jo? Pokud mluvím o středověku, tak ne kvůli tomu, že bych se chtěl vracet do středověku, ale spíš, abychom líp pochopili tu dnešní dobu v kontrastu ke středověku. Tak v tom středověku to takhle nebylo. Že? Naopak, ten zisk měl být podřízen něčemu vyššímu. Že? A tohle to dneska chybí. A tím pádem, jakmile teda člověk je úspěšně integrovan do té společnosti, tak to může znamenat i konec konců i to, že do sebe už integroval něco patologického, právě ten robotický element, jo? Protože, jak jsem už jako říkal, ten antirobotický element spočívá, nebo jak asi vyplývalo z toho, co jsem říkal, antirobotický element by spočíval v tom, že člověk je schopen rozvažovat na cíli svého jednání, jo? To znamená rozvažovat eticky. Jo? No a jestliže etickým imperativem je zisk, tak se tam tato schopnost ztrácí. A nebo člověk musí o ní permanentně bojovat. Jo? Není to něco samozřejmého, naopak. Že? No a to potom vidíme, spousta konkrétních problémů vzniká tímhletím způsobem. Jo? Dodnes vykořisťování pracovníků ve vzdálených třetích zemích a tak dále, tak to je přesně ono. Jo? Ten zisk je postavený jako to hlavní a robot už nemá vlastně šanci, nebo je to mimo jeho schopnosti přemýšlet o etických dopadech svého jednání. Protože cíl jednání už je dán, a to je vykonat tu práci, nebo jít za tím cílem, to znamená dosahovat zisku. Takže už i v tržní ekonomice, jako v základním institucionálním komplexu naší společnosti, je
skrytý určitý element, který k té robotizaci směřuje. To mi znělo jako takový hrozně zajímavý oxymoron, že by tou etickou normou byl zisk. Nějak to můj mozek není schopnej spočítat. No, tohle je vlastně věc nebo námitka, se kterou je logické přijít, protože se řekne, no tak zisk není etický příkaz, jo? Zisk je něco funkčního a ta etika k tomu přichází jakoby dodatečně. Že jo? Takže máme dosahovat toho zisku, ale dodatečně k tomu nalepíme nějakou etiku, třeba ve formě nějakých právních norem, které nám řeknou, já nevím, tak pracovník smí pracovat maximálně 12 hodin denně nebo maximálně 8 hodin denně, že? Maximálně 5 dní v týdnu. Takže se to takhle postupně zpětně reguluje. Vlastně ta etika k tomu přichází takhle dodatečně. Jo? Nicméně právě ze sociologického hlediska si myslím, a tady by se mnou mnoho sociologů zase nesouhlasilo, to je fér říct, jo, ale já si myslím, že ze sociologického hlediska to je nesmysl. Jo, že vlastně společnost integruje jednotlivce do sebe na základě určitých hodnot. A hodnoty v sobě nesou ty morální nebo etické obsahy. Jo. No a když se podíváme třeba na úplně klasickou studii sociální integrace od Thomase Mertona, že, tak to každý sociolog bude znát, tak vidíme, že on popisuje společnost, která je integrovaná na základě touhy po penězích. A on to nemíní tak, že by tu společnost chtěl tím kritizovat, on to popisuje. Jo, ale touha po penězích je něco, co integruje společnost. A to je etika, to je přece etika. To není něco, co je od etiky odříznuté. Ne. Společnost je vždycky integrovaná na základě etických norem. A ta etická norma je dosáhnout zisk. No a potom se samozřejmě zjišťuje, že je to patologické, že to vede ke spoustě problémů, a tak se zpětně dolepují ta etika se jakoby dolepí až zpětně. Jo? A to je velký problém. Z mého úhlu pohledu je to velký problém. Že jde o takovou permanentní legitimizaci té touhy po tom zisku. Určitě to tak jde říct. Vlastně současná společnost legitimizuje vlastně sobectví jako eticky ospravedlnitelné. Že jo? Tak to konec konců v ekonomické teorii, že tohle je známá věc, že už Adam Smith, že se svým teorémem, že pekař ten nevyrábí chleba proto, že by vám chtěl pomoct, ten vyrábí chleba, protože chce dosáhnout zisku, že jo? Ale právě díky tomu, že se to sobectví usměrní do toho, že on vyrábí ten chleba, tak se dosáhne celospolečenského dobra. Takže se to sobectví je to jakoby orati čertem, ta myšlenka je orati čertem, no to sobectví se využije pro společenské dobro. Ale tahle ta myšlenka, domnívám se, má základní problém v tom, že ano, skutečně pekař vám upeče chleba a to dneska vidíme, že jo, zboží je všude spousta, takže to funguje. Ale potom vidíme spoustu vedlejších negativních důsledků a ukazuje se, že přece jenom ten čert znovu vystrkuje růžky, ať už to máme, já nevím, ekologická krize je asi úplně největší problém současnosti. A čím je to způsobené? Vlastně tím, že nějakým způsobem se bezhlavě sobecky vrháme na ten svět a snažíme se ukořistit ten zisk. A tady najednou se to pekařovo, anebo číkoliv jiné sobectví už v to společenské dobro neproměňuje. A to je ten velký problém. My jsme začali u tržní ekonomiky, jako u strukturního aspektu podporujícího tu robotizaci. Jsou ještě nějaké aspekty, kromě tržní ekonomiky? Určitě. A zase je to zajímavé, jo, jsou vlastně moderní, že jo, není to něco, co by ve společnosti existovalo odevždy, že jo, tak třeba byrokracie jako nějaký základní konstitutivní prvek naší společnosti, tak to je velice teda věc svým způsobem nebezpečná, že jo, jak se ukázalo právě zase analýzy toho, co se dělo za druhé světové války, ukázaly, jak mimořádně nebezpečný může byrokracie být. Že jo. Ten třeba Zygmunt Bauman přišel s tezí, že vlastně mnoho těch nacistů, že to nebyli žádní
to nevím, sadisté, nebo já nevím, prostě zvrhlíci, nebo cokoliv. Ale to byli prostě byrokrati, no tak seděli v té práci a měli, já nevím, třeba já nevím, vyrábět reporty, kolik Židů bylo někam odvezeno, jo, ale tak tomu, kdo vyrábí reporty, no tak buď se veze někam uhlí, nebo se tam vezou Židi a to, jo, zase tady máme ten robotický element, to je přesně ono, jo, tak prostě chybí zase ta etická rozvaha, jo, jako, že prostě kilotuna jako kilotuna, no, jestli tam, jo, tak tady tohle to velice zajímavě pojala Hannah Arendtová, existuje pojem banální zlo. Banální zlo vlastně je zlo tohoto typu, jo, že vlastně ten člověk, kterého bychom tou čapkovou metaforou mohli nazvat robotem, tak vlastně koná zlo jako součást nějakého širokého byrokratického rámce. A protože je to jenom jednotlivec v rámci toho obrovského soukolí, tak nějakým způsobem nedokáže dohlídnout, co vlastně dělá. Že jo? No, takže zrovna byrokracii bych určitě zmínil jako jeden další základní prvek moderní společnosti, který k téhleté robotizaci, k té vnitřní robotizaci člověka může výrazným způsobem přispívat. Vy tady u poznámky o byrokracii máte fotku Franze Kafky. Mně připadá zajímavý to spojit skrze to, že když třeba Franz Kafka mluví o práci, tak mluví o psaní, a když mluví o tom, čím si vydělává na živobytí, tak mluví o úřadu. A my jsme tady často skloňovali slovo práce s takovými negativními konotacemi, ale zrovna u Kafky jsou ty konotace pozitivní. Tak nestálo by třeba tohle za zamyšlení, jestli na termín práce neházíme hrozně moc negativ, které tomu problému ještě víc zatápí pod kotlem? Že můj názor na tu věc je, jako pokud teda házíme na práci nějaké negativum, nějaký negativní kontext, což bych nepopíral, ano. Ale domnívám se, že to děláme z toho důvodu, nebo že já to dělám z toho důvodu, že okolo sebe vnímám vlastně neadekvátní hodnocení práce. V tom smyslu seberealizujme se. Zase, že jo, k čemu ten motiv přispívá. Úplnou náhodou se seberealizujeme tak, že pomáháme maximalizovat někde zisk, že jo, ten zisk někde je zase ta maximalizace toho zisku je ten problém, o kterém už jsem mluvil. A tady se nám vnucuje, že se tímhletím způsobem budeme seberealizovat a samozřejmě lidé, že jo, kteří chtějí dosáhnout společenského úspěchu a tak dále, tak potom jdou za touhletou hodnotou. A mně se zdá, že to je zrovna jedna z hodnot, která by potřebovala přehodnotit. Jo. Že totiž zůstává pravdou, že většinové práce pořád nějakým smyslu jsou dřina, jsou nuda, je to těžké a kde jako najít tu seberealizaci je obtížné, pokud si vezmeme, já nevím, lékaře nebo zdravotní sestry, tak to najdeme snadno, ale pokud sedíme jako bankovní úředníci někde a vyplňujeme tabulku ve Wordu nebo v Excelu, tak tam skutečně nacházet ten moment té seberealizace je obtížné, ale přesto je tady ve společnosti přítomen silně ten moment, berte právě tohleto jako vaši nejdůležitější seberealizaci. A to je právě to, proč já nějakým způsobem práci takhle v tomhletom kontextu zmiňuji negativně. Já, proč jsem tam toho Kafku dával, tak je zejména to, že Kafka skvěle popsal ty byrokratické procesy, jo, že když teda ten člověk přichází do té byrokratické instituce, tak jakým způsobem to vlastně funguje na toho třetího člověka. Zatímco my jsme se tady zabývali v tuto chvíli spíš tím, jak to působí na toho člověka, který je sám vevnitř té byrokratické instituce. A my už jsme si tedy tím pádem popsali tržní ekonomiku a byrokracii, ale vy tu jako jeden z těch aspektů máte ještě vědu. Tak jak věda přispívá robotizaci člověka? Všimněme si, že věda nějakým způsobem, všichni asi vnímáme to, jak věda funguje v etickém smyslu. Že totiž zase vědec prostě jenom poznává a má se za to,
že tu etiku k tomu nalepíme dodatečně. To je stejný problém jako u té tržní ekonomiky. Takže vědec jednou vymyslí něco, co je využito jako lék a po druhé něco, z čeho se zkonstruuje bomba. A jako kdyby to vůbec nesouviselo s tou vědeckou prací samotnou. Jo? No a to je zase základní problém. Jo? Takže ta věda se okamžitě stává ambivalentní. A na jednu stranu mnoho problémů řeší, na druhou stranu mnoho problémů způsobuje. A ta etika, která neustále klopítá až za tím vědeckým poznáním, tak se taky může stát jednoho dne, že doklopítá příliš pozdě. Jo? Že, to je úplně typicky, že řekneme si, tak třeba atomová bomba je něco, co bylo sestrojeno na základě vědeckých poznatků. No jestliže někdo na někoho schodí atomovou bombu a potom zpětně doklopítáme s etickým ponaučením, že atomové bomby se na někoho neházejí, tak je to téměř, no, já nevím, jak to mám přesně vyjádřit, jo. Je to absurdní. No a takže tohle je ten aspekt robotizace ve vědě, jo, že vědec nepotřebuje city. A teďka si všimněme, jakým způsobem je to vlastně, že jestli zná někdo Star Trek, tak si vzpomene na data, že jo, nebo anglicky data, že jo, to byl ten robot. Tak to zase, když to vezmeme vnitřně, tak to není robot, to je člověk, který je vědec. A díky tomu úplně ztratil přehled o citech a o etice. Jo? Vlastně na to všechno se musí vždycky znova zeptat. Jo? Co to vlastně je ta láska? A proč se tohle to dělá a tohle to nedělá? A vůbec neví. Jo? A to je něco, co nebezpečí, které je vědě inherentní. To je obsažené vevnitř a mnohokrát takhle vystihnuté. Třeba ta poněkud teda komická figurka toho data, ale že jo, tam máme jiné figurky, které jsou potom už méně legrační, že jo, když se vezmeme třeba tu civilizaci Borgů, že jo, tak to do určité míry pořád je ono. Jo, tam vědecky velice vyspělá společnost, ale jo, vlastně ty etické ohledy tam nejsou žádné a to je věc, která je ve vědě nebezpečná, anebo dá se uvést do souvislosti s tou robotizací. My už teďka pomalu dostáváme k závěru. My jsme si řekli ty aspekty robotizace a teď ještě jakými prostředky se podporuje ta robotizace. Jestli existují nějaké mechanismy, které tomu přispívají. Vy tu máte totiž hezký slide s Arnoldem Schwarzeneggerem nadepsaný ozbrojené složky. Tak ty bych rád rozebral. Jo, ty ozbrojené složky, to je vlastně jedna věc, jako zase další aspekt, že jo, té robotizace. Tak my to tady vidíme, že nedávno vzniknul problém s jedním poslancem, že jo, který současně ještě za komunismu byl policistou a teďka mlátil nějaké ty studenty tam někde při těch demonstracích, tak to je přesně ono, jo, že vlastně ty ozbrojené složky čelí permanentnímu riziku robotizace a to zejména proto, že hlavní ctnost, kterou ten člověk musí jako účastník ozbrojených složek prokázat, je ochota poslouchat rozkazy. Jo? Ale teďka on má v ruce zbraň, že jo? A je ochoten poslouchat rozkazy. A to je samozřejmě zase na druhou stranu velice nebezpečná věc. Jo? Takže vidíme, že ano, že jsme rádi, že máme tady policii a že se starají o naše bezpečí. Ale současně si musíme uvědomovat to radikální nebezpečí, že vlastně dobrý policista musí být tak trochu robot. Jo? A to je potom vidět, že na tom obrovském problému, kdy najednou poslechne ten rozkaz, jako ten poslanec, a vidíme, že ho poslechnul vlastně v nepravou, co mu chybělo? No, chybělo mu to lidství, ta schopnost rozvažovat nad věcmi eticky sám, uvědomit si, že ten rozkaz možná není OK. Jo, a vlastně to nebezpečí zase z těch ozbrojených složek, které vzniká a jde ve směru robotizace, tak to jsem tam symbolizoval tím Arnoldem Schwarzeneggerem v podobě Terminátora. Že? Terminátor je robot, který dostal úkol zabíjet a on ten úkol plní, aniž by sám rozvažoval nad tím, jestli to něčemu dobrému slouží nebo ne. A tak jestli někdo z nás viděl Terminátora, tak si asi dovede představit, jak hororovou podobu takový problém může nabít. No, celá vaše prezentace je zakončena obrázkem z Matrixu. Máte pocit, že už ten Matrix žijeme, anebo na nás čeká?
No, zrovna ten film Matrix já vysoce oceňuju právě jako i teda v kontextu té robotizace, ale tak tady by to byla ta robotizace té druhé vlny, že jak jsem o tom mluvil na začátku, buď toho robota pojímáme jako fyzického, anebo už je to ten robot na obrazovce, že? Nějaký počítačový program nebo něco takového. Tak to je samozřejmě aktuální podoba té robotizace dnes. A já mám pocit, že ten film Matrix skutečně vyjádřil něco, něco bytostně aktuálního. A to právě v tom smyslu, že tyhle ty sdílené hodnoty, které naše společnost žije, jsou v určitém smyslu tím Matrixem. Jo? Můj názor je, že si nemůžeme dovolit trvale sdílet právě ty hodnoty, které sdílíme. A pokud je takhle sdílíme, vlastně je to ten Matrix, ze kterého teprve hledáme to osvobození a nevíme kudy ven. Protože pokud máme jako hlavní tu celospolečenskou hodnotu, když se to naskládá k sobě, tak jako pohodlí, blahobyt, zisk, ekonomický růst a tak dále, tak to potom vede k příliš velkým negativním důsledkům, které do budoucna nebudou udržitelné a ten problém potom je tedy pro mě spočívá v tom, jakým způsobem prorazit vlastně ten Matrix, jo? To je ta otázka, kudy ven z něj. To je takový hezký, otevřený filmový konec. Děkuju. Děkuju za rozhovor a buďte zdrav a opatrujte se. Vy též, děkuju vám za rozhovor, mějte se. To byl pan doktor Karel Hlaváček.